Jesse, you sent his... Jo, my si to nemůžeme rovnou nechat pomalovat. Kukuřice, ale kukuřice já si pak dám. Kde budete chodit? Tady budete. Zvonek, aby ho bylo slyšet. Jaký je ten kokos? Strawberry, please. Strawberry. Kolik ti to hladilo v hubě?
Děkuju. Our first pier is Tumbling Railway Station Pier. You can visit the Royal Guard Museum, Sirila Hospital, and Wanwan Market. At Sirila Hospital, you can just experience traditional Thai massage there. White Pier opens daily from 8 a.m. on Sitami Gaya to White Pier. White Pier Room opens at 9 a.m. to 6 a.m. Approaching Wat Arun Pier, passengers wishing to get off at its pier can stand by at the back. Bože díra. Já věděla, že to mám dát do obalu. Cipule.
vpředu to stříká. Já sedím vzadu, kurva, svého zrajeku. Říká právě vepřem. Ona mi vepřem nestříká, vole. A G je hodil do Leova. Tam vidíte pusu vepřem. Líst pokré tričko. Tričko. Dej mu. Já mám tady zaplněný video. Já jsem jak na moři. To pojedeme hodinu, to bude super zážitek. Ten telefon ti ho zvládne i bez toho obalu. No, zkus to, koupíš je novej. Máš osmičku? Jo. No tak ten je. Bez patele. Jo, je to tam psaný. Tam je nový. Taky ještě jedno šopérovi pole. Já už jsem z toho pila. Co? Já už jsem z toho pila. Jo, co chce? Kolu nebo chce něco jiného, nebo co chceš? Kolu nebo bír? Bír? Jo, to je jedno, on kejde. Ne, to jsme pili, druhý. To jsme pili. A ty se prostě lekneš a fouká, máš, rozumíš? A na vojně. Rozumíš? Určitě ti rozumí.